Dobrý večer. My budeme určitě mluvit z patra, ale potřebujeme proti trémě něco v ruce. Takže před mnoha lety jsme architekti, ona je Irena, já jsem Tomáš, před mnoha lety jsme začali dělat nějaký projekt v Plzni, ale prostě trvá to strašně dlouho a je to vlastně u toho divadla, který už teď nikoho nezajímá, protože teď už pořád je jenom takový to oranžový v televizi, takže... No a jak roky běží a už nás to přestalo bavit, tak jsme si řekli, volíme útok nebo útěk a řekli jsme si, utíkáme. Tak jsme odjeli do Ženevy a tam jsme začali pracovat pro jiný architekty a tam jsme se spřátelili hodně s AutoCADem a se všema šedýma odstínama, který jakoby nám nabízel. No a já vlastně na začátku tu první vizualizaci jsem udělal černobílou, protože jak jsem ji dělal před 7 lety, tak byla ošklivá. Ale mezi tím právě, jak jsme čekali na ty projekty, tak jsem se ty vizualizace naučil víc. A když jsem si řekl, že tu kancelář opustím, tak jsem tam nikoho neznal, tak jsem si koupil hodně obálek, vytisknul jsem ty různé vizualizace a začal jsem je posílat. Pak jsme si řekli, že je potřeba dělat něco do Čech. A tak jsme začali teda dělat studii, to je asi poslední vizualizace a obrázky, co ukážeme architektonického projektu. Takže to je asi 8 variant rodinného domu v Plzni, ze kterého taky vlastně nic není. No a tak pak jsme si řekli, že bychom měli být víc na čerstvém vzduchu a že si koupíme kola a že bychom mohli začít jako sportovat. Ale oni nebyli úplně všechny pojízdní, takže jsme si jich museli koupit trošku víc. A začít se o ně nějak starat a třeba je jako rozebrat a zkusit, jestli by se na tom nedalo jezdit. To mám říkat já, jo. A takže potom vlastně nás začalo bavit, jako jsou to všechno favority a jsou to prostě zbytky starý 30-40 let, takže jsme prostě našli dobovou chemii, tam jak je vpravo nahoře a tu jsme začali používat a začali jsme se bavit prostě tím, že jsme napřed udělali spoustu různých dílů. Taky jsme se seznámili se všema teda cykloshopama po Plzni a začali jsme loudit ty různý jakoby zbytky z favorit Rokycany. A pak jsme z toho začali různě skládat takový skoro až obrazy a jestli teda se z toho jednou bude dát udělat jakoby popravdický kolo. No a skutečně to jde. Máme takový štelář, ve kterém máme hlavně všechny ředidla, potom taky nakládaný celer, lišky a med. A vlastně začali jsme dělat ty favority, takže když to jde, tak je necháváme, tak je jakoby doslovně jenom očistíme a složíme je naspátek. Tenhle je asi z roku 67 a jakoby je to krásný železo. A jo, to mám taky říkat, já dobře. No a potom už je to hotový a jsou z toho jakoby ty hezký výsledky, ale k těm obrázkům hezkým není moc co říct, ale je to prostě radost, že je to energie, která je do toho vložená, se vrátí a najednou to je hotový a dá se to vyfotit a nemusí se pořád mluvit jenom o těch vizualizacích. No, no a tady se nám hromadí 20 vteřin, takže jsme si řekli jako čas pro reklamu. Tak děkujeme Lindě, že nám vyfotila takovýhle pěkný fotky a papírně teda v Plzni, že nás tam nechali si to tam přivést. A... Což je první krásný industriální prostor v Plzni, kde se asi něco dá vyfotit. No a tady jsme vlastně požádali, aby nám všichni poslali, aby jsme k tomu měli ty příběhy, jo. Takže prostě někdo si k tomu koupil jakoby boty, Adam si k tomu koupil reprezentační dres z roku 79, Igorovi se to kolo líbilo tolik, že ho to teď ještě vlastně, jsem k vám do Prahy přivezl loni v dubnu a on to dosti doby ještě nevybalil. No a vlastně nezabralo to ani 7 let a jak jsem ukázal tu černobílou vizualizaci, tak vlastně v Plzni se ten projekt skutečně začíná stavět a po 25 letech součástí toho našeho projektu je i památník generála Petna, což je druhá soutěž v Plzni. No, tak jsme si řekli, že zase jako někam poletíme, takže jsme se vydali do Mexika a tam jsme si pronajeli zařízený byt. A s tím, že jakoby teda začneme pracovat pro nějakou nadaci a začali jsme. Jsi chtěl říct další, víc. No a tak jsme si pronali ten zařízený byt, ale jakoby v tom Mexiku to jakoby mají jakoby jiný představu o tom, co je to zařízený. Ale dobrý na tom je, že vlastně to vždycky už má nějaký charakter.
A sice teda ten design je takový jakoby špatný. No jo, a ještě vlastně stejně jako s tou Ženevou, my si vlastně vždycky najdeme místo, který má buď krásný panorama s tím Mont Blancem, nebo v Mexiku prostě je to taky nádherný nahoře, dá se tam parkovat ty favority, co už jsme si přivezli z té první frustrace, ale na konci to vlastně končí vždycky stejně. Jo? Prostě AutoCAD je všude stejný, no. A potom jsme si mezi tím spravili teda ty židle na té terase a začali jsme se zabývat tím, co bychom si jakoby tak dali na střechu, že? Protože střechu máme taky moc hezkou a potřebovala jako zařídit a začali jsme schánit teda nějakou kovovýrobu, takhle chodili jsme po ulici a začali jsme schánit kovovýrobu. No a ta práce rukama je skutečně hrozně osvobozující, pomáhá od AutoCADu jak v Mexiku, tak v Plzni a spojuje spoustu. A po celém světě je stejná. Dole je zámečnictví u pana Bešty, nahoře je zámečnictví na jihu Mexika. No a začíná to vlastně... Aha, můžu to říct já? Jo, no já jsem k tomu chtěl říct, že se ty židle jmenují Acapulco a nějaký další story, ale to je zbytečný. Když si od nás někdo koupíte, jo, tak musíte si dávat pozor, protože naše první jako zákaznice dneska jsem jí tak nutil, aby na tom dělala nějaký jako... hezký figury, až z té židle spadla, takže jsem zjistil, že se dá převrhnout ta židle, což no jsem nevěděl. Takhle vypadá ten výsledek, když si vlastní nábytek přinesete do cizí kavárny, kde vás to teda nechají jakoby vyfotit. Tady ta kráva, ta je taky z Mexika. A to je fakt kráva. Ona ale stojí zezadu, takže je to špatně. No a tak my jsme prostě neměli co říct závažného, jenom vlastně ty dvě věci, které jsme začali dělat vždycky jako u nich z nějaký frustrace. A tak v Mexiku se nám zalíbily ty hliněné zdi, takže když nás třeba někdo někdy někam pozve, tak příště budeme mluvit o něčem seriózním. Děkujeme.